Tak ahoj lidi. Já jsem tady přemýšlel o tom, že bych si zkusil zase vyrobit nějaký video s Let's Playem. A protože jsem objevil tuhle tu novou hru, tak zkusíme tuhle hru. Game mode dám. Intensive. Landing dám. Standard. A dáme všechno standard. Teď se to nehádá. Tak jo. Takže začínáme. Naprosto opuštěná nehostinná planeta. Trochu jídla, trochu vzduchu, trochu vody. Tak to jdem vyzkoušet. První asi budeme potřebovat nazbírat nějaký suroviny na nějakou úplně základní bejsku. Takže nějaký železo. Potřebuju 4 železa. 3 kobalt, 3 titany. Jo, moment, teď já ještě neumím craftit. Tak zpět. Bude to vypadá, když člověk hraje po několikátý. Já se nejdřív musím naučit craftit. Takže silikon, silikon, magnézium. Silikon, magnézium. Silikon, magnézium. Dobrý. Takže potřebuji v podstatě hromadu silikonu a hromadu magnézia. Takže jeden silikon, druhý silikon, magnézium. Magnézium, třetí silikon, co ještě jedno magnézium někde. Musím hlídat vzduch, abych se neudusil. Jdeme na to. Takže nejdřív uděláme. Takže umíme kraftit, umíme rozebírat. Ještě bychom se mohli naučit svítit. To bylo tuším magnézium a kobalt. Silikon, silikon, silikon. Potřebuju silikon. Ty jo, jeden nebo dva tam bylo. Jeden snad. Takže máme. Fajn. Jo, bedpack. Dvě železa. Máme větší batěl. A větší vzduch. Kobalt, iron, magnézium. Magnézium, tam je magnézium. Mně se to nebude vejít na záda asi. Já budu muset asi vyhodit to světlo, to zatím nebudu potřebovat. Jo, šířit to nejde. Takže bez světla se obejdu, ale větší vzduch chci. Fajn. Tohle dám sem, tohle dám sem. Jeden silikon, dva titany, jeden iron, minimum. Dobře, jídlo máme. Máme. Tak, a já půjdu tamhle nahoru. Tamhle bych si udělal základnu. To rychle postavit.
Tady nahoře to je moje oblíbené místo. Protože tuhle planetu už trošku znám. Tak vím, že tady je to odevšad docela blízko. Stavíme si nějaký. Aha. Doušek. Kolik má? Málo železa. Potřebuji železo, kurňa železo. Než umřu, nechci umřít. Jsem ještě mladý na umírání. Tamhle jsou železa. Mám je přímo pod nohama. Tak jo. Tak. Tady postavím boudu. Dveře. A zdroj energie. Jo. Tak, dobrý. Teď bychom to mohli ještě trošku rozšířit. Třeba iron. Koukám, že i voda. Budou se dít nějaké věci ošklivé. Z čeho se dělá? Crafting iron, potřebuju každopádně iron. Já mám vůbec základnu. Přestávací modul nevidím. Třeba kobalt. Na začátku je všeho málo. Schody, můžu stavět schody. Tak. Já potřebuju iron. Na modul ještě druhý. Tyjo, tady není zase železo nikde. To je tragédie, to je taková tragédie. Železo. Já jak mám nastavený memory full. Teda inventory full. Ach jo. Si udělám čestu a vložím to do česty. Se vzduch. Kde někde byl ten iron? Se potřebuji jenom trošku usadit.
úplný základy, jenom udělat, bych měl kam dávat suroviny a vytvářet nějakým způsobem jídlo, tě, bez jídla to nepůjde. Toho železa je málo na začátku. Když mě chybí tyhle hře skoro pořád. Voda. Tam ještě jeden a vracíme se. Třeba nebudu muset použít nádobku. Sakra meteority. Já vím, vím. Bože za iron. Železo, nemám železo. Kruci písek. Pak mám železo. Zase dochází vzduch. A už běžím. Tak. Tak, mám nějaký základní obydlí. Zase iron. Já si jdu do modulu pro jídlo. To a přestěhuju to. Je asi tamhle. Jo, koukám, že můžu už craftit drill. Jo. Už můžu něco craftit. Takže to uděláme. To by pro začátek mohlo asi stačit. Tak, vejde se mi to ke mně, všechno vejde. Tak jo, dobrý, tohle tady nechám, po cestě pozbírám ještě nějaký iron, co jsem tam viděl a u kterého jsem si nebyl jistý, jestli se mi vejde do inventáře. Ještě 3 volné místa. Jeden, 2 a 3. A mažem. Mažem domů. Bylo je to smutný, ta planeta, no. Žádná je to paráda.
Tak jo. Mám železo, mám. Takže. Tady bude asi druhý výlez. Tak. Sem fouknu. Tady bude hromada čestek. V řadě pěkně s sebou. Tady budou čestky s těma zbytečnostma, jako je jídlo. To dám taky tam, dobrý, dobrý. Tak. Tak jo, takhle to tady dám. Iron kobal bude v první, ne Iron. Hliník kobalt, Iron něco. Kobalt podle abecedy. Tady bude silikon. Tohleto. Magnézium. Bude tady. Tohle souvisí s člověkem. Jo, a já si vezmu, kolik to má, 40%, tak dávej. Vzduch s sebou, vodu s sebou. Já tohle můžu. Takhle zahodit a crafting sem. Iron sem. Tak jo. Co potřebuju? Titan. Nejdřív teda. To je všechno ještě venku, jo. Iron. Titan. Kam já bych to fouknul, čeče? Bych to fouknul semlencec? Asi jo. Já budu potřebovat nějaký zdroj energie, ale... Tak jsem na tom s elektrikou. Iron, silikon, magnézium. Scheiße. Ach jo. Tyhle to železo, to je průšvih. Nikde žádný železo. Potřebuju železo. Ale hliník, ty bra... Blázne. Vzduch máme, je to dobrý, když už jsem tady. Tobě. Já si tě šetřím. Tak jo. Co pak máme tady? Já si vyzvednu ještě. A co jsem to chtěl? Jo, ty displeje a budu potřebovat ještě nějaký větrníky. Soláry ještě nemám, ty se nebudem pomoci za chvíli až. Tak jo. Silikon. Elektrika, aby je byl 1,3 a mám tady dvě železa. Ne, já potřebuji, musím postavit ještě. Byť nerad, ale musím.
Tak a první je tady Vegetube a potřebuju magnézium. Magnézium. A nemám někde kytku do něj. Fajn. Tak, bude mykání. Produkujeme oxygen. A indoor loader nechci, já chci tohle. Tohle. Tak, co je další? Drill. Na to mám všechno. Otázka, jestli půjde dost elektriky. Potřebuji ty soláry. Jo, kolik mám elektriky? 1,65 a tohle žere 1. A nemám iridium, takže jdu ještě pro iridium. Vodu mám, vzduch nemám. Hliník, vzduch. Vím o tobě. Kobalt. Tohle a tohle dám sem a vzduch si jdu vyrobit. Už jsem to přesunul. Takže mám vzduch, vodu, dobrý, dobrý. A jdem si pro iridium. Po cestě zkusím nazbírat, co potřebuju. Potřebuju 3 titany. Druhý, třetí. Potřebuju 2. Jo, železa 4, 1, druhý železo, třetí železo a 2 silikony. První silikon, čtvrtý železo a ještě jeden silikon. A tohle už je bonus, už je pro mě. A tady si postavím další místnost kyslíkovou, další bejsku. V téhle době, kdy člověk má všeho málo, tyjo, a nic pořádně ještě nemá, tak je dobrý už mít cokoliv. Tak jo. Tady bychom měli nazbírat hromady iridia. Co to je železo? To je barva. Lidí v prvních vteřinách nebudu potřebovat nějak extra moc. Jakmile budu mít trošku lepší kyslíkové bomby, tak už člověk může vymýšlet nějaký větší hlouposti. Jeron, hliník, iridium a jdeme zpátky. Silikon, titán, dobře. Už jdu, snad to stěnu. Si mám ještě vodičku, nevemu. Jo, tak jdem. Dělám jedno topení. A to by pro dnešek asi stačilo.
Tak, hejbní kostrou trošku, to je doba. Bez jetpacku. To smutný příběh. Takže, topení. Tak, jak jsme na tom? 65 kW nám zbývá. Hliník, kobalt dáme sem. Iron, tohleto, tohleto. To padá ještě na čestu. Sem dám to iridium, tak jo. Takže, přátelé, s tímhle se asi rozloučíme. Jo, ještě mi chybí velký display, to bych ještě mohl udělat. Iron, kobalt, silikon. Iron. A... Iron, kobalt, silikon. Takže jsme to rozjeli. Takže jsme rozjeli vůbec svět. A máme nějaké první věci a příště začneme trošku pořádně už se hejbat. Tak jo, díky. Mějte se krásně. Jestli se vám to líbilo, dejte like, případně odběr a čau.